The curtain rises once more then on the desert stage of Sakir as the players take their places for the opening act. Will they enthrall us like they did in 2014 with that titanic battle between Nico Rosberg and Lewis Hamilton? Well, we'll find out shortly as we get underway here in Bahrain. We'll be racing around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit today, with 15 corners and two DRS zones into turns 1 and turn 11. That should create some good passing opportunities. Keep an eye out for drivers locking the front left down into the tricky braking zone of turn 10. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Perez, Max Verstappen, and Ocon, Grosjean, Magnussen, Ricciardo, and Charles Leclerc, Bottas, Hülkenberg, Sergei Sirotkin, and Alonso, Sainz, Stroll, and McLaren, and Marcus Ericsson. Gasly and Brendan Hartley rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Zdravím vás, jsem FG Sešenzarina a dneska vás vítám u druhého závodu čtvrté sezóny mé kariéry F1 2018. Konkrétně zde v Bahrajnu, kde se pokusím napravit to, co se mi nepovedlo minulé Austrálii na okruhu Melbourne. Když jsme ale tady v Bahrajnu, tady může být všechno jinak. Rozumím, že to bude výrazně lepší než to, co se stalo v Austrálii. Jak jste tady z místa jsem na toho procesu alespoň jednoho rivala, Brendana Hartleyho. Tak je zvykem ještě se stihl zablokovat. Brenna Hartleyho. Ale tohle jsem. Tak. Tak to se dozvala v tu nejideálnější chvíli, protože jsem se posunul na deváté místo. A tady zkusím útok na Daniela Ricciarda a jsem před ním. Problematické zatáčky 9 a 10. Tam v trénci dělala velký problémy. Stejně jako zatáčka 12. Kde mi to dost smíkalo. Přesně tak. Přesně tak, jak se mi to stalo. Tohle to nebylo schválně. Že jsem ho několik vlastně dělal to, abych se nedostal do smyku. Sebastian Vettel na čele, zatím zajel nejrychlejší kolo závodu. Tam už se taky bojuje. Thank you.
last week. Zase. Tentokrát to najde ještě. Tak pasaž mi taky dělává problémy. Jasně, dobře, jak chceš. Corner cutting, no. Pořád dostává smyk. Are you alright? Engine off, engine off. To je 12 zatáčce, tam mi dělá velký problémy. Myslím, že v minulý sezóně, když jsem ještě závodil za Williams, jsem takový problémy neměl. Nevím, čí to je, ale teďka tady Nico Hülkenberg. To je večetí kole za mnou, nekoukujeme a Daniel Ricciardo, dva týmový kolegové, no a konečně 19. Čeho to sleduje Romain Grosjean. Přinou si to rozdávají. Esteban Ocon, to je vím, už se začít co dávno nevím ukažu, Daniel Ricciardo, problém! A problém před náma. Jenom na osobě se závodu, a to Lewis Hamilton! Lewis Hamilton odstupuje ze závodu. Ze třetího místa. Pojďme se teď zjistit, jak se dostalo tady. Jo, to žene za nic jídlo. Není nikdo? Byla tam žlutá. No teď tady vidíte, byla tam žlutá. Zase technický problém. Yellow flag. Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Ale Ricciardo se dostal přede mě. Tamhle byl vidět Lewis Hamilton, který už v závodě nepokračuje. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Máte si tady velmi trať. A rozbím se Renault Nika Hülkenberg. Confirm you're okay, please. It's time to use some of this charge. This is Sparky Pshed Nicole Kimberga. Okay, good work. Great pass. As they are zajedou do boxu, jak bývá zvykem okolo dřív. Musím zvýšit přítlak, ale jsme tady na dvojku. Tam Nikolaj Kmel a Sergej Sirotkin. A taky na Mendel Jean. Díky Ricciardovi má DRS, ale nezdal jsem zatážky 9 a 10, ale musím se brát útoku Nika Hülkenberga. Tak a... Mohli jste si sami teď prohlédnout, jak jsem naboural opět stejný smykem. A zase! Zase ten samý! Zase zvaná se zatáčka! No a zase, a to... Are you alright? Engine off. A ještě přijdu o kolo. Tady jsem měl volant dokonce rovně. Protože to je Romain Grosjean, který... No! Taky nemá kolo. Neměl šanci. A zase! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A to už ani... Už ani nemám ruku na mezelníku. Musím říct. No. Tak mi Ricciardo jíží, ale hrubne se teď. Musím plánit útoku Sergeje Sirotkina, ale je to ruský závítrý. A hodně jsem měl stejný nápad. To uvidíme, jak to skončí. Nikdo to neměl!
No, to rozhodně přišli. No, s Blackou je to fajn, ale... Pak má to ještě Segwad. Zbyt. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Ale já se tady ještě snažím přepínat. Jasně, že teď mě tady mechanici připravili o slávy, dokonce i o body. Ale ještě nepředbíjeme teď v boxech vedoucí muž závodu. To by tam měl být... Zjistě Ferrari Max Verstappen! Další jestli v boxech. No a... Vidím před kolikým zlatím vrátil jsem se na body, tak... Mechanici mě o body nepřipravili. A zůstává tam jeden jezdec Williamsu, pak jeden Renault a pak jeden McLaren. Samozřejmě tím McLarenem je můj týmový kolega Fernando Alonso. No, to mě ani tak zajímat nebude. Fernando's in for his stop. Fernando Alonso v boxech. Tak a stihnu to? Stihnu před všechny tři? Stihnu se rozhodně před všechny tři? Ano! Myslím, že to, co jsem byl v Australii, tak teď si to tady v Balinu možná napravím, ale ještě nezakřiknu tady radši.
poslední pouštět ruku od mezerníku. No a pozostavka si to promýšlelo tak, že na čele jsou oba vozy Ferrari. Pak by tam měl více Verstappen, Max Verstappen, Esteban Ocon, Kevin Magnussen, já se držím 7. místo před Sergejem Sirotkinem. 17,9 sekundy ztráty na lídra závodu. A další problém. A to je už ideální safety car. Kevin Magnussen končí. Ale tady stojí jeho Haas. Tady je opět technický problém. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Tak jsme za safety carem. Díky výpadku Kevina Magnussena se posunul na 6. místo. Ale jakmile safety car zajede do boxu. Zase zvýšil, abych šetřil tu baterku, protože ještě energie. Tak, lídr závodu už dojel safety car a teď se čeká i na nás. Slyšel si jedno kolo, pojedeme za safety carem a pápuš. Musím připravit, aby se pak, potom se budeme stávat stejně tady za safety carem. Tu baterku nestrácíme vůbec, kolo vůbec. Takže si ho nechám podjet. No počkej, tak tohle ne. Přičíme pneumatiky. Na poslední místě Lance Stroll, takže zavírá to celý pole.
Oh, teď jsem málem vrazil do Okona. Je to tady. Přijde na sebe zrovna takhle vykrý, určuje ten pás, je právě už zajíždí. Mám to odjíždí. Let's make sure those tires are up to temperature, and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. We're leading our teammate by 1.9 seconds. Okolo se a urvané kilo. Kolize se Sirotkinem. Sirotkinem a na brzdy. Tak určitě pokud jsem si už nic nepoškodil. A posunul jsem se dokonce na čtvrté místo. Jsem ano, končil jsem vedem, mějte se sandwichy Force India, ale i když, ale se to Perez vypohoděl. A před ní už jsou jenom dva červené vozy z Maranella. Perez je teď zdržován Kimi Räikkönenem. Já jsem teďka ujel Okonovi. A zase ten samej. Are you alright? Engine off, engine off. Teď to zase smrdl a teď jsou ta auta více přitáčivá. A já se nedokážu vůbec adaptovat. No. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Se spíš musí vrátit se vrátit, abych lépe projel tohoto zatáčku. Tak jsem toho nějak zvládl. A opět ujížím do věci Ocon Verstappen. A nájezd do předposledního kola. Já se, že se asi vyseru na stupně vítězů. Čtvrté místo by pro tohoto auto byl zaručeně úspěch. A Räikkönen se dostal na první místo, ale já si tady plně úplně testovaná Okona. Vyhná se mnou mimo tráč. A o konce propadl právě za Maxe Verstappena. Ehm.
το δίδα και ο πατέρα μας αφήσει σε νέα στο πίτος μικρού. A zrovna teď, když je poslední kolo závodu. Urvané křídlo zase. Tak to se mi někdo jíždí, ale už bývají jenom vězda, která se jede na jedno zatočení volantem. Tím takhle je vítězí závod, že občas seba se nechvětlen, které zbude stupně vítězů a já si jedu pro 12, budu za čtvrté místo. A mám je. Alright, race over. Take care of the car on the way in. So, another excellent win from Ferrari. Že to se z ní vítězí pro Ferrari. So, Ant, how exactly did they set themselves apart? To taky poslali jste, jestli fakt nebude nakonec řídit vratářskou, úplně bojovali, ale nakonec to možná lépe pro finského závodníka, nejstaršího v celém startovním poli, tady Nikola Hulkově na 7. místě, a červené vás doplňuje Checo Pérez. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. To je zase s tou svou typickou věklinou grimasou, že tady tohleto se musel slavit tak ale trochu malý náhled, když jsem tam byl. Takhle by mě stále bez šampiona. Party Max Verstappen, Esteban do konce měl Nicole Kimmel. To jsme viděli 8. Romain Grosjean 9. Daniel Ricciardo 10. Fernando Alonso, oba McLaren na bodech. Mimo body potom Sergej Sirotkin, Valtteri Bottas, Carlos Sainz, Charles Leclerc, Lance Stroll, Pierre Gasly, Brandon Hartley, Marcus Ericsson a závod nedokončili. Kevin Magnussen, Lewis Hamilton, pozor, Ericsson měl penalizaci 5 sekund. On byl na úrovni Lance Strolla, na 1000 shodný čas projeli, ale Ericsson ještě dostal 5 vteřin. Já byl 4x. Ericsson dostal 5 vteřinovou penalizaci za ignorování žlutých vlajek. Jsme byli zase ptali, tak to pro ně nebylo nic dobrého. A jak to vypadá? Vadí. Vettel pochopitelně stále vede, ale tím, jak se dostal na druhé místo.
A konc Verstappen presinem se třetí, respektive čtvrtý, pátý, se chtěl prést, ten se posunul. Rozhal se propadl. A myslím, že on taky zajel výbornou kocenu. A mě to taky posunul vpřed. Byli na 12 bodů, Nico Hülkenberg. Myslím, že ten... Proto jsou také plný body, Boda ten už body má. A Kevin Magnussen dnes nedojel. Dále Carlos Sainz, Daniel Ricciardo, Pierre Gasly a Fernando Alonso, mimo body Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson, Charles Leclerc, Lance Stroll, Lewis Hamilton a Brandon Hartley. McLaren přesně jako... Pohár konstruktorů jenom, že? Tohle je teprve druhý závod sezóny, všechno se ještě může stát. A není o pořadí rozhodnuto, dokud se neobjeví poslední závod. OK. Good day today. Tell us about it from your perspective. You really cut your way through the field today. What was your strategy? Moje strategie? Chceme zlepšit aerodynamiku, jsme na ní velice špatnou. Chceme. There was quite a lot of contact today, wasn't there? To nechci komentovat, abych nikoho nenasral. Well, thanks anyway. Vypadá, by se to skoro všechno mělo překlidit na místání, ano! Takže byl to jak ve Fernande Alonso, taky nad Brandonem Hartlem. Kolik to budu, jo, ještě se spodit taky týmový cíl za 8 tajemných programů během dvou víkendů, což nebyl absolutně žádný problém a výrazně se mi zvedla reputace. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. You hit your last team goal. Well done. That should get the team a nice boost to their development, and it won't hurt when it comes to your next contract review either. Víte, že hlavně o tu aerodynamiku. Už se tady zvímá systému Halo. A myslím, že asi dříve... Jen tady... Jen tady... Takovou, abych se... To nejdříve dostal k tomu DRS-ku, protože... Předního přítlaku. Už to nikam nevede, tak... 1057 bodů. Azerbajdžán by to měl být hotový. A ještě má 745 bodů. A... Myslím, že klidně... Jsem se 55. Abychom se to všechno potvrdili. Koupím. Instantně. Kontrolu kvality. A to bylo mi 40 bodů, za to, že si už nenašetřím nic. No, nenašetřím. Tak. Teď se půjdeme podívat, jestli se ten upgrade povedl nebo ne. Okay, we had the new parts come through from the factory.
We'll get them on the car of FP1. Kvalifikace bude pršet. A nejtímu cíl je kvalifikovace 13. nebo lépe. A máme na to velkou cenu Číny a velkou cenu Azerbajdžánu. Ale podívejte se, ten malý agrár stačil, abychom se dostali před Toro Rosso. Můžeme posunout ještě výš. Nejtímu, kteří přivezli upgrade. Jen to vidíte, první sezóna mezi Ferrari a Mercedesem, ale taky Red Bull se do toho hlásil závěr sezóny. Jenomže od druhé sezóny Mercedes spadal výkonnostně dolů. A i s takhle slavým autem dokáže tento tandem vyzvednout na tady Bottas bojovat o body. No ale to už mělo kecání. Děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.